Nový model v nabídce Spyderco, vyrobený ve spolupráci s panem Wilsonem, který ovlivnil i výběr ocely, protože S90V má rád. Je to velice zvláštní ocel, zřejmě velice pružná, protože je vhodná pro výrobu fileťáků. Zároveň bude asi tvrdá, protože se hůř brousí. To je dobrý znamení, protože když se něco špatně brousí, tak se to samozřejmě i špatně opotřebovává, tudíž by to mělo ostří držet. A celkem logický vývod. Nerad chválím univerzálnost u nožů, protože si myslím, že to není jejich nejlepší vlastnost. Každý nůž má mít svoje určení, aspoň odtud potud, v nějakým úzkým úseku. Ale ten nůž má skutečně velice univerzální použití. Myslím si, že od boje po kuchyň zvládne prakticky všechno. Samozřejmě určitě asi ne nějaký hodně tvrdý outdoor, i když ta čepel je poměrně dost silná. Tím myslím tloušťku. Moc pěkně se drží. Má takovou akorát hmotnost, řekl bych, že je dostatečně lehký, ale přitom dává jistotu. Že tam je jistá... Víte o tom, že ho máte v ruce, asi tak bych to řekl. Tomu taktickému a bojovému použití odpovídá i kydexový pouzdro s teklokovým klipem. Ale velice dobře vám poslouží třeba i v kuchyni, protože ta čepel je opravdu úžasná třeba pro i na krájení zeleniny.